No mezis, pozdrav. Ne? Já se upravuju, jo. Víte co? Tak pozdrav nějaký. Ahojky, ahojky. Já myslím, že ahoj, lidičky se změnila, jo. No protože jsi mě překvapil. Ahoj lidičky. Holky jdou na houby a tatínek musí stavit baráček, bohužel. Nevadí. Tak vám natočíme houby, jestli nějaký budou. Takže natočte houby. Já si moc nebude po víkendu. Tak... Zvířátka nějaké lesní potkáte. Houby. Houby. Studánku třeba. Studánku rybičky ve vodě. Šišky na stromě. Jehličí. Mravence. A co ještě, Sašenko? A co to máš v ruce? A to je velké, a když je malinké, tak to je mandarinka. Mandarinka. To máš svačinu? Svačinu? Jo? Co to? Ty jsi dělala srandu? A pusy dáš? Miluji tě. Tak holky, nazbírejte a ani se nám natočte. Pim! Pim! Pam! Ty jsi dělala pup? Tak, my už jsme v lese. Já mám brýle, protože já nevidím na dálku, tak abych viděla. Už tady jsou auta. Ale oni auta jsou všude, takže kde, ne, kde prostě zastaví, to tam prostě budou lidé. Tady babička, mám se Saš. A co to je? To musíš, to je muchomurka, Saško, co to je? Jak se to jmenuje? Mochu, no? Či, fuj! Vyhoď to, najdeme jinej, dobré, jo? Tak, a šikulka, podívej, babička našla už. No, tak já doufám, že něco najdeme, no. Ale krásně, podívejte. Nádhera. Sluníčko bylo, teď zašlo asi. Tak jo, tak jdem na to. Saško, co tam je? Co to je? Tam. Věž? Věž? Jak jsi to říká? Věž pro myslivce. A ten, co dělá z ty věže? Kontroluje zvířátka, viď? No. No. No, pojď se podívat. Tak. Pojď. Máma to hned. Co tam je? Vidíš, má tam okno. Má tam i sklo, zasklené okno. Myslivec, co tam dělá? Kontroluje zvířátka, že jo, Saška říkala. Ukáž, mami. Co ti mám ukáž? Já ti. Ukážu to ti uladá. Viď? Mami. No. A tady má schody, viď? Po těch, hele. Hele, jaký tady má schody ten myslivec. Podívej. Takhle jde nahoru. Viď? A od teď kontroluje zvířátka. A zažavit. Jo. Sundat. Otevřeme dveře. Vlezeme tam. Vememe dalekohled a díváme se na zvířátka. Viď? Kontrolujeme. Co? Mami, tam puším. Taky. Ale ty tam nevylezeš, že ty schody, podívej. Jsou velké. Až trošku povyrosteš, tak se půjdeme tam potichu podívat, jo? Jo? Houbičky máme. Sašenka má takový košiček s růžičkou. Víš, Saši? Tak co, tak jdeme? Jdeme hledat? Jdeme hledat houbičky. Oh, wow. To je? To je pustý. Rouček. Ten je hezký, víš? No. A co to? Takhle, ukáž. Musíme opatrně. Podívej, jak je hezké ze spodu. Prleťový. Oh, a opatrně? Opatrně. Mám tě s sebou. A co s ním budeš dělat? To sebou. Sebou domů? To sebou.
Ježíš Maria, no, nechoď žít. On tady má svůj domov, víš? A letí a buk-buk. A letí? Myslíš, že letí? Jo. Co tam je? Letadlo. A šašenka, a že to ukáž? Ukáž? Podívej, vidíš? Jo, kde? No, necháme ho žít, jo? A jdeme sbírat houbičky. Pojď. Podívej. Pojď, jdeme. A tady ještě je, podívej. Tady ještě jeden, malinký. Malinký. Stejnej, vidíš? Ty na něj foukáš? Foukáš. A proč? Ale, ukážu to ti letí? Ne, botičku, ne, tomu ublížíme. Opatrně. Malej, viď. Hezky, malinký. Víčenko, co to je? To je papaníčko. To je krmítko pro zvířátka, viď? Co? Ukáž. A my jsme nic nevzali, viď? Měli jsme něco vzít, nějaký jablíčka a tvrdé pečivo. Vá. Mrkev, viď? Tady mrkev. Je tu prázdný. Aj. Tak příště půjdeme do lesa, co veme Sašenka s sebou. Mrkev. Jablíčka. Přineseš zvířátkům sem? Nakrmit tady? Takže co vemeš sebou do lesa? Jablíčka? Jablíčka. A? Mrkev? Mrkev. A sýr. A sýr? Jo, a sýr. Ach jo. No, my jsme moc nenašli houbiček. Našli jsme málo. A u kurku máme takhle nějaký bedle a jinak nic moc. Mámka má nějaký praváky, pravý houby, ale... Zima nebo co? Ne, bolej nožičky, viď? Tak to jsem moc rád. Tak lidičky, už jsme doma a houbiček moc nebylo, ale tak aspoň něco jsme našli, něco jsem našla do mrazáku. A takže to rozstřídím a na smažiničku, až vám ukážu. Je. Tady jsou pravý houby. Takže něco málo máme. A by nás bylo nejvíc, kdybych tam byl já. Sašenka strašná. Šašuka, jo. A to čas je svý. No, protože já, když jsem našla houbičku, musela jsem ji dát do košičku, jo. Saši, pojď sem. Saško, víš, že dneska byla sama se... Saši, pojď sem. Víš, sama byla přesvítila. Pojď sem. Pojď nám říct. Čo? No kde seš? Pojď sem. Sašenka už je v posteli. Se tady válí, kouká se na pohádky. Sašenko, pojď sem a řekni nám, kdo nasbíral nejvíc houbiček? A kdo nasbíral? Sašenka nebo maminka? Maminka. Maminka nebo? Fakt. Ty jsi měla v košičku nejvíc. A to maminka sbírala tobě do košičku, víš, Sašku? Jo? Tak to bylo? Bylo. Jo. A ukážeme, počkej, mamo tam. Ta prst. Ukážeme. Kocoura. Pojď sem, Benjo, hej. Takhle bude vidět. Benjik se nám tady válí. On spí furt s náma a spíme nad hlavou. Ne. Poškrabá nám teda celou postelkou kam. Benjiku děkujeme. Nevadí, ale my stejně chystáme si, že si pořídíme novou. Víš, Sáško? No.
takže je můžeme mučit. Ty máš čokoládový peníze. Ukaž. Ukaž peníze. Ale ukaž na kameru. A kam? Na kameru. Na tady kam? Na kameru. Na kameru. Na kameru. Tak jo, takže takhle lidičky. Rostou, rostou, ale hodně lidí v lese, všude, všude lidí, samý auta. A byl víkend, dneska je úterý, takže ještě nestihli ani na růst. Takže zase půjdeme ale asi ve čtvrtek. Potřebuji něco do mrazáku, já mám ráda. Masoda houba. Mamina. Jo, mamina. Bordel. To zatím. A máme tady pokračování, kdy Sašenka se krásně ustrojila, protože se jedeme fotit. Sašenka se jede fotit. Maminka i tatínek, ty jsi hezká. Takže I love you moc. I love you moc, miluji tě. Foto. Budeme se hezká fotit a budeš mít pas, abys pak mohla letět letadelkem do Egypta, do moře. Koupat se do moře. A půjdeme se podívat na velký krabi nebo na malý krabi? Malý krabi. Malý krabi. Tam jsou malý i velký. Je, to si bereš sebou? Jo, sebou. Sebou. Takže my se jdeme fotit, protože musí být pas, když jedeš do Egypta. Platnost ještě minimálně půl roku. Půl roku musí být platnost. Je to tak? A mladá slečno. A vy budete už dělat letušku v letadle? Letušku budete? Budete letuška? Jo, takže ty budete tam, anebo chcete letadelko řídit? Lepší řídit, takže vlastně už další bude řídit Sašenka. Pilotka Sašenka? Jo, tak maminka je také hezká, maminka už jsi hotová? Maminka taky hezká, ale se... Sašenka nejhezčí. Nemáme nic. Ne. A maminka už je také, ukažme se jí. Takže takhle budeš... Takhle budeš vypadat další vlastně ten pas. Na 10 let na 15? Na 10. Takže takhle budeš vypadat další 10 let. A já taky. A Sašenka vlastně taky bude vypadat takhle 10 let, nebo ne? Na 5 asi. To je na 5 let? Na 5. Na 5, tati, jo, ty nevíš. Jo, na 5. Takže na 5. A Téďa bude takhle vypadat taky, takhle 10 let ještě? Téďa? Téďa taky. A Maja ten žije ještě 100, 180 milionů let. Tak a my jedeme. Open. Open. Pip. Ty by zase udělal zvuk. Kdo se teda bude všechno fotit, Sašenko? Fotit na kaška koníčko. A i kaktus se bude fotit? Já fotit. Kaktus? A kdo ještě? Téďa a ta Finka se taky budou fotit? A ta Finka řídit. Bude řídit? Ta Finka řídí? Jo, ale ona nemá ručičky. Má ručičky. Ručičky má. Jo, jo, a co jsou patičky? Patičky. Patičky. To je to nejvíc. Já jsem Top G. Top G. Jakou barvu má tvoje bugy? Bugaty? Ne, Bugaty. Bugaty? Nebo bugy? Bugy. Bugy. Bugi, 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 bugi. Máš obě naušnice? A ty jsi jednu ztratila v moři, viď? Jednu jsi ztratila v moři? Máš dvě? Dvě. Tři. Maminko, a jenom, my se točili na kusíček. Sašenko, jednou nebo třeba za 10 let se budeš na sebe dívat a budeš říkat je, to jsem byla malinká, viď. A ty budeš furt takhle malinká? Jo. Jo, no to je perfektní. A se šouka. A ty budeš šouka. Hezký. A co to je, Saši? To je pejšek. Pejšek. To je paton. Jo. Paton. A tady... Paton, jo, to je z toho seriálu. To je z pohádky. Je, maminko, ukaž se nám. Maminka, co to má? Mami, my už čekáme. Já trošku se nudím, takže aspoň natážím, ale je to takové pro nás, aby jsme se jednou podívali na Šášouku. Šášouka se byla sama na sebe. No. Podívej, co mám na nohu. Na čem? Na nohu. Co, poty? Ty jo.
Ježiši, z Austrálie. No. Ty jsi vzala moje boty z Austrálie. Moje boty z Austrálie. Jo. Já je přijel, jako byl Melbourne. Jo. Melbourne? Počkej, kde jsi koupil? A já jsem tě vybíral, jenže já jsem vybral špatný. U VG, ne? Taky. Jo, poslouchej, ty taky. Jenomže, ty jsi mě, já jsem poslal fotku a ty jsi myslel, že mám koupit ty druhý. A koupil jsem tyhle. A ty jsi říkal, to nejsou oni. A dneska jsi vzal poprvé? Jo. A jsou hezký? Jo, free, jo. Jo? Jo, mám z toho radost. A stály 200, asi 20 australských dolarů, nebo 320, nebo nevím. Tatínek by koupil. Tady byl v Austrálii. A chceš taky si pojet na klokany někdy? Na klokany. Pojedeme, až budeš trošku větší, tak pojedeme klokany. A co to je sešku? Ty budeš i Minnie Mouse se sebou? Jo. A kaktus, jo? Jo, kaktus. A my jedeme open. A ty si tam nebudeš řídit. Nebude řídit? Tá. Bye bye. Bye bye. To je krásný den a je jako v létě. Toto je sen. Já si vemu mikinos od fanouška vynikajícího, který byl se mnou na Klešku posledním, nebo když jsme tam na tom parkingu, boxing. A vezmu tady ještě selfie tyč, protože Jana nemá ráda natáčet selfie tyči, ale prostě mi to víc baví. Je to takový delší, máš takový delší záběros, takže natáčet takto mi, ženu to nebaví. Ale ona chce natáčet, jak chce. Tak, dneska máme krásný den. Co si o tom, holky, myslíte? Je nádherný. Nádherný den. Sašenko, je hezky? Saško, ty to všechno s sebou bereš? Pitíčko, no musíš s sebou vzít všechno. Všechno, jo. Kdo bude řídit? Táta. Tak táta si tě vezme. Doklady, jo, počkej, co potřebujeme k tomu? Občanku, ne? No, občanku, pas máme. Starý pasy? Jo. Jo, mám. Vždycky si vemte staré pasy. Protože pak vlastně, je tam musíš odevzdát, nebo jak? Nepamatuju. A to se rozvíme. Já si vezmu. Preukaz československý a my jedeme. Jo, to je, není můj kanál. Dále. A Sašenko, do školky budeš jezdit užovkou s tatínkem? Užovkou. Užovkou. Jsi často, maminko, budeme jezdit užovkou. Budete jezdit s užovkou, jo. Jo, Saška chce. Tak lidé, máme teda aktuálně 12 hodin, doufám, že tam není nějaká pauza, přestávka. Na internetu to nepíšu. V Pardubicích je. Od 11.30, myslím, do 1. Nebo počkej, nebo míň. Ne, to míň. Možná na půl hodiny? Je to možný, to je blbost, ne? Hodinu asi. Od 11.30, uvidíme. A Sašenka jede dneska. Kam jede Sašenka? Do Egypta? Ne, ještě. Musíme se vyfotit. Uděláme nový pás. Pás? Jo. A potom, až bude pás, jak to bude dlouho trvat, to ještě uvidíme. No to já nic nevím. No protože já jsem zjistila, to jsem ještě psala i na egyptskou ambasádu, jestli to je pravda, že ten pás musí ještě být platný půl roku. Když odletíš? Po vracení sem do Čech. Jo, ještě se vrátíš, ještě půl roku, jo? Jo, ještě musí ještě platit. Zavedli, tady to nevím, proč takhle zavedli. Takže prostě musíme podat pás. Nebo? Nevím. Nebo si pronajme soukromé letadlo do Kokáně, nebo práškovací letadlo a poletíme tam jenom takhle. Sašenka bude řídit, já budu se vedle a maminka bude spát. Víš, Sašenko. A to nechápu, jo? Proč ještě musí být platný. Tak se to zavedli, každý to má jiné, hele. Jako tam ještě, jo, ale... Se zavedli, tak to musíme respektovat, nic si neuděláme. Prostě Egypt, ale jo, Egypt, Egypt. To ber. Ale u Němců, tak tam stačí jenom, myslím, 2 měsíce. Říkali na letiště. Platnost? Co to přísně pro všechny? A pokud nemaj, tak stačí občanka. Oni můžou normálně Němci letět i na občanku. Zřejmě lepší oddíl. A my jedeme, jo, dále. Ano, Sašenko, já se omlouvám, ty jsi chtěla říct. A jedeme dále? Dále. Pim? Krásné místečko a Sašenka si bere sebou kaktus.
A jinak dneska opravdu krásný letní den. Takže my jdeme. A uvidíme, jestli tam bude fronta a jestli není pauza na obídek. Sašenko, Sašouko, bude tam pauza na obídek? Pauza? No to víme, že nebude. Holky moje. Nikdo, nikde. A máme 525 a je 524, takže budeme si podle mě myslím za chvíli. Ale pauza na oběd není. Ne? Je to tak? Jo. Děkujeme, to bude rychlé. Wow, můžu říct, mega hodnej pán. Úplně, víš? Strejda hodnej? Jo. Hodnej. A vlastně trvá to, je to do 3 dnů, ale většinou to chodí dřív. A stojí to 600 na osobu, Sašulka platí stovku. Nicméně lidé, pokud byste to chtěli mít zrychleně, tak to stojí na osobu 3. Kdybyste to chtěli mít do 2 týdnů, je to tak? Jo. Ne. Co? Do 5 dnů, ale vždycky to prostě bylo. Zhruba. Ručičku. Hm. Sašulka! Mama to rozdělá. Chceš napít? Pardon. Takže lidé... Ano? Nicméně ještě jednou musíte mít půlroční při platnost i při vrácení. Tak. Ano, musíte mít vrácení. Platnost pasu minimálně 6 měsíců. Pozor na to, když máte nějaký zájezd, protože to by vás normálně nepustili a nikdo vám nic nevrátí, protože to je vaše chyba. A už se nám to i stalo kolikrát, že fakt nikoho nepustili, jo? Je to vaše chyba, takže pojištění na to se nevztahuje. Tak, my jdeme domů, bylo to hezké, Saši, ne? A toto videosák ukončujeme. Co by řekla na závěr s naším lidičkám? A my nejdeme domů, my tě vyhodíme domů, protože potřebujeme si něco zařídit. Jo, a to se možná, a to se možná ještě dozvíte, nebo ne? Ano, ano. Dozvíte? Možná jo. Možná jo. A pusí další? Jo, teoreticky. Kým? Kým? Okay.